Po hutném soustu v podobě Skyrimu přichází další chod pro všechny RPG pozitivní hráče. Servíruje ho číšník z iniciály EA a jmenuje se Kingdoms of Amalur Reckoning. Vítejte u našich online dojmů z jeho zhruba 20-hodinové ochutnávky. Hned na úvod musím upozornit, že vzhled není všechno a výrazná podobnost s pohádkovou action-adventurou Fable rozhodně neznamená, že by si Reckoning na RPG pouze hrál. Pod slupkou pestrobarevné pohádkové stylizované grafiky se totiž skrývá poměrně komplexní jádro a vývoj postavy se tak rozhodně neodehrává na poli. Odemknu si tohle kouzlo, a nebo raději sadu obscénních gest či prdíků. S postupem na vyšší úroveň naopak přichází na řadu klasické rozdělování získaných bodů. Nejprve mezi dovednosti typu alchymie, kovářství, páčení zámků či přesvědčování. Poté je na řadě investice do různých pasivních a aktivních schopností v rámci tří stromů odpovídajících třem archetypům – bojovník, mák a lučištník lomeno tichošlápek. Tím získáváte nové údery pro používané zbraně, ale i zajímavá kouzla aktivovaná skrze lištu na spodku obrazovky. Nakonec přichází ještě výběr karty osudu, která vám přidá hodně zajímavé bonusy, takže s každou novou úrovní můžete výrazně změnit své zaměření. Podobná svoboda panuje i při střetech s nepřáteli, kteří obývají zdejší romantické exteriéry a zatuchlé místní jeskyně či dungeony. Díky přepínání mezi primární a sekundární zbraní můžete plynule přecházet mezi bojem na blízko a na dálku a do toho ještě používáte magické schopnosti. Já si ku příkladu nejvíc oblíbil laso pro přitažení vzdálenějších nepřátel. Kamenné hroty, rašící ze země. Nebo ledovou past. Souboje mečem či kladivem či jinou zbraní na blízko přitom nejsou jen o tupém klikání a jednom typu úderu. Arzenál pohybů se časem pochopitelně rozrůstá. Do toho si ještě přidejte možnost vstoupit do módu běsnění po nahromadění dostatečného množství příslušné energie a je vám jasné, že souboje v Amaluru jsou nejenom hodně akční, ale hodně zábavné. Každopádně na své si přijdou také milovníci kradmého plížení. I ty největší potvory se při dostatečně vyvinutých stealth schopnostech dají zabít na jednu ránu. Co se týče děje, hra mě bohužel během úvodních 20 hodin hraní kdo ví jak nezaujala. Vstanete z mrtvých a nic nevíte, kdo jste ani odkud jste. A tak putujete na místo A, kde se to máte dozvědět. A ejhle, nedozvíte se nic, protože musíte na místo B. A z něj zase na místo C. Během tohoto putování pak samozřejmě můžete plnit spoustu vedlejších questů, přičemž u některých je možnost zachovat se buď jako dobrák od kosti, nebo jako liška počitá. Bohužel všechny postavy, na které narazíte, jsou nevýrazné, ploché a stěží si na některou z nich vzpomenete. Spíše jde o pouhé oživlé tlampače, které papouškují autory předepsaný text. A commendation from Ordure, but more than that demands soldiers work. Don't get any big ideas. Design okolí by také zasloužil více pozornosti. Celý svět je složen z velkého počtu prostranství propojených úzkými spojovacími koridory a jednotlivé interiéry mají obvykle podobu protáhlé nudle bez jakýchkoliv odboček a zajímavých míst. Naopak potěší propracované možnosti kraftění, ať už jde o výrobu lektvarů, vlastních zbraní nebo očarovaných kamenů vkládaných do zbroje a zbraní. No. Nechybí možnost rychlých přesunů po mapě mezi již navštívenými místy a zábavně řešené je i páčení zámků či odčarovávání pastí.
Plusem je také přítomnost zvláštních kamenů, dodávajících permanentní bonusy. This is Jorven, proud and mighty. Purge the abomination! Celkově je Kingdoms of Amalur Reckoning poctivým RPG, které umě mixuje elementy z konkurenčních her stejného žánru. Na úplný vrchol mu ale podle mého názoru něco chybí. Především příběh, který by dokázal strhnout, a také propracovanější a méně povrchní svět a jeho obyvatelé.